Old School Music by DJ Bassmaker. Eurodance. Italo Dance. Hands up. Machine. Everybody! 114. Bass Machine startuje na Radio Kiss! A já jsem tady zase s váma. Zase je tady s váma uzvánek DJ Bassmaker, který vás všechny zdraví, všechny borce a borkyně, který se mnou vysílají, který se mnou prožívají tyhle ty chvíle v rámci Bass Machine. Já si toho strašně moc vážím. A proto jsem se trošku snažil za poslední týden, protože už jste mi nadávali za to, že jsem nedal playlisty Bass Machine na webkiss.cz sekce programa Bass Machine, kde máte historicky všechny Bass Machine, když první 4 vydání musím ještě dopsat. Takže tam máte jinak od 4 do 114 už všechno napsaný, i dnešek mám skoro napsaný, ale ne celý, protože samozřejmě nevím, jak to dneska poskládám všechno. Takže playlist už je online, chybí mi tam 111, kterou jsem mixoval live, hezky, natvrdo, takže musím to tam dobouchat, kysáci, já dobouchám, protože to bylo hrozně rychlý a já jsem nestíhal to psát, že jsem ty songy šmrdlal po 2 minutách. Tak jenom abyste věděli, a na start dnešní 114, trojka DJ Dina, kterýho jsem hrál před 15 minutama v Horice sobotní noci, takže na start Angel One into your eyes, DJ Dean Remix, DJ Dean Protect Your Ears a taky Balanation. Největší hity právě tohle z toho člověka, který byl velkým idolem klubu Tunnel v Německu, ale stále pro Tunnel mícha. Já jsem teď viděl nedávno živý přenos asi před 14 dny z Dream Dance Tunnel a bylo to fantastický, takže DJ Dean na zdravím. A pak vám dám strašný rychty, 160 BPM, trošku vás zabiju, kysáci, na Radio Kiss za moment, 160 BPM největších novinek a remixů, který tady jenom mám, ale na to si chvilku počkejte. Hej ho, pazmeni, kdo nepazí s náma, pazí proti nám. Oh,
attention. If the bass is too hard, you are too weak. Play it harder. Protect your ears and get high. DJ Dean's gonna make you fly. Sta 14 sviští jako kluziště. A my si jdeme fláknout nejrychlejší songy ever, který tady mám, současní novinky. Teď to bude taková půlhodinka o nových plackách a strašným tempu, 160 BPM, takže takovej rejvíček dnešního století, dnešního 9. dubna 2022 na rádiu Kiss, takhle ve 4:12 skoro na Kissu, kdy si dáme Groove Coverage Monsters in My Head, Quidrop Axel Oliver Remix, který jsem teda už dneska hrál před 2 hodinami, ale vy jste ho chtěli. Pak dáme Timmy Trumpet, Cascada, Harrison Ford, Never Let Me Go, The Suspect Back to 2010 Bootleg Mix, a je to novej mix, bacha na to, Harrison Ford, Hard But Crazy, Never Alone, a budou i Empire One a Quidrop Sky. A za chvilku nám narvu i Ziggyho X a Charlieho Lavnoise, Chaos in Your Head. To je taky neskutečná rychta, no a pak už pojedeme dál, ale těšte se na to, protože těšte se na to, to bude dneska jakoby smažbička neskutečná. Na Radio Kiss! When I am hiding all alone in the night, I hear this voice is going round in my mind. I am such a mad girl, living in a dream world. When I was 17, I was afraid of all the creatures lying under my bed, shooting with balloon guns. Pink and green and blue ones, monsters in my head. Monsters in my head.
I'm feeling every single beat of my heart. Every single heartbeat is making my skin creep. When all you zombies wanna come out to play, and I know they're gonna take me away, I am going crazy. Am I going crazy? Monsters in my head. We'll be right back.
No!
Pařmenský, pojďme tam střelit další rychty, DJ MNS, IMAX, Buddy Joe, Hands Up Remix 2022, bude Mainian, Turn the Tide, Denver Remix, Seed Technoboy a hlavně Sean Baker a Seaside Clubbers, Party Tic Tac, Rick Unique a Nint Remix, který má 170 úderů za minutu. Takže já vás dneska fakt kosím a doufám, že vám to nevadí, že vás takhle zrychtuju. Na rádiu Kiss, DJ Basic is in the house, pojďte do mě, ať je po mně. Kdo nepaří s náma, paří proti nám. Kick it, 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 k
the boat, do you know, don't you know? Back, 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 Bobby Joe. Kick the boat, kick the boat, don't you know? Back, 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 Bobby Joe. Kick the boat, kick the boat, don't you know? Back, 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 Bobby Joe. Kicking the flow, kicking the flow, don't you know, Bobby Joe? Kicking the flow, don't you know, Bobby Joe? Bobby Joe. Kicking the flow, don't you know, Bobby Joe? Kicking the flow, don't you know, Bobby Joe? Kicking the flow, don't you know, Bobby Joe? Kicking the flow, kicking the flow, kicking the flow, kicking the flow, don't you know, don't you know? Bobby Joe. Kicking the flow, kicking the flow, don't you know, Bobby Joe.
Jsme ve finále dnešního Bass Machineu, který jsem teď dorubal neskutečným způsobem, a tak konec bude patřit spíš trendserům, protože DJ Tandu alias Ayla vystoupí 21. května v Jilský v Praglu. Já jsem teda dostal od Peti Grubra, kterýho chci tímto moc pozdravit a poděkovat, nabídku tam hrát, ale já zrovna hraju svatbu. Je to průšvih, já mám letos těch svadeb 32 svadeb, 32 kousků a neustále přibývají. A nejpeprnější termín je 4. června a pak další termín. Je to strašně moc, 16. září teď propadlý. Takže těch svadeb, je to úžasný, miluju svatby, ale prostě celý léto od dubna jedu svatby až do října.
jsem tam taky z Party Life, ale jinak prostě mi nevychází čas na tyhle ty akcičky, takže mě to mrzí a proto Peťovi i všem, kteří milují Taušera, teda Taušera, DJ Tandua, což byl kamarád Taušera, tak si jdeme dát jo, nějaký počiny, já dneska teda melu, fakt strašně melu, kysáci, to je strašný se mnou dneska. Takže já to tam jdu narubat, dáme si hit, který mě baví, Ayla Part 2, určitě zazpomínám třeba i na Líbe, který měl pod palcem mistr, geniální, ATB a pojďme prostě dál, pojďme si hrát, takže Líbe v ATB remixu taky za moment v dnešním Bass Machine. Dobrou modrou, skobrou, hej ho, pazmení, do nepaří s náma, paří proti nám, já se budu loučit. Hej ho, a trpaslíci jdou, yeah! Tak jo, ATB, Líbe, Ayla, pojďme si to dát rovnou teď, už to pode mnou jede, já to miluju. We'll be right back.
rockers. I wanna see all the club jumping up, set down. So let me see just a beat of cows, just a beat of cows. Should I go? We'll be right back.
te la complico. ¡Ole, ole! ¡Escúchame! ¡Bienvenido en la plaza del sonido! ¡Todos de fuera, de fuera! ¡Oye! Takže kluci a holky, dáme a